Některé fotoaparáty mají umístěn blesk příliš blízko objektivu a v důsledku toho vzniká červený záblesk na zornici. My si ukážeme, jak tento záblesk odstranit. Dále dívce změníme odstín vlasů a rtů. Nejprve si daný obrázek zvětšíme. V paletce Navigator si tímto posuvníkem zvětšíme náhled. Poté myší uchopíme tento červený obdélník a nasměrujeme ho na zornici oka. Z panelu nástrojů vybereme Elliptical Marquee Tool, přidržíme klávesu Shift a uděláme kružnici o velikosti zornice. Nyní tuto selekci přesuneme nad zornici. Podíváme se do nabídky Image, Adjustments a vybereme volbu Hue Saturation. Nejprve nastavíme Saturation, tedy sytost, a poté Lightness, tedy světlost. Vidíme, že zornice není ještě úplně černá, takže obě hodnoty přidáme. Stejný postup provedeme také u druhého oka. V paletce Navigator se nasměrujeme na zornici, pomocí nástroje Elliptical Marquee Tool vytvoříme požadovanou selekci a funkcí Hue and Saturation změníme její barvu. Výsledkem jsou oči bez červených zorniček, ale také bez přirozených odrazů světla. Tyto odrazy si teď doděláme. Zvolíme nástroj Brush Tool neboli štětec a nastavíme hodnotu hrotu na 2 pixely. Dále musíme mít bílou barvu popředí. To uděláme pomocí této šipky. Poté klikneme vždy jednou do každé zornice. V dalším kroku změníme barvu vlasů. Nejprve musíme vytvořit selekci, která je bude ohraničovat. Vybereme nástroj Magic Wand Tool, kouzelnou hůlku, nastavíme toleranci asi na 35 a klikneme na vlasy. Přiblížíme si obrázek a vidíme, že výběr není zcela dokonalý. Proto pomocí nástroje Polygonal Lasso Tool upravíme ty části, které nejsou v pořádku. Stiskneme klávesu Alt, vybereme požadovanou selekci a vidíme, že se nám odebrala z celkového výběru. Až budeme mít selekci připravenou, změníme barvu vlasů podobným způsobem, jako v předcházejícím případě. Z nabídky Image vybereme Adjustments a Color Balance. Pomocí posuvníku nastavíme barvu, která se nám bude líbit. Potvrdíme a klávesovou kombinací Ctrl+D odznačíme výběr. Tímto způsobem můžeme dívce nastavit jakoukoliv barvu vlasů. Dále si vyzkoušíme změnit barvu rtů. Znovu si obrázek zvětšíme, tak abychom je dobře viděli.
Pro vytvoření selekce rtů použijeme nástroj Magnetic Lasso Tool, tedy magnetické laso. Klikneme tam, kde bude výběr začínat a lasem objedeme kolem rtů. Pokud se nám to nepovede hned na poprvé, můžeme pomocí klávesy Shift nebo Alt přičíst, respektive odečíst část výběru. Když máme rty vybrané, přejdeme do nabídky Image, Adjustments, kde zvolíme Color Balance. Zde nastavíme hodnoty podle libosti. Odznačíme výběr a stejným postupem obarvíme horní red. Vidíte, že takto lze pomocí Photoshopu jednoduše změnit vzhled nejen této půvabné slečny.